Čole, budu muset naučit držet telefon jak píču za šikma, ale protože nejsem skoro influencer a youtuber. Ach jo, kurva. Ale já bych se dostal k tématu, píču, vole. Nevím, já bych musel přestat nadávat, musím přestat nadávat, jinak to nebudu žádný cash, do... Ach jo, hej, to je tak náročný nenadávat. To nedám kurňa fix. Budu se naučit ty dětický nadávky, nevadí. Ale... Ej, čo... Takže, abych se dostal k tématu, vole... Tak... Abych vám řekl, tak můj život není tak zajímavý, jak si myslíte. Starám se jenom o psa. Takže převážně... Teďka budu natáčet do dě psa. A naše dobrodružství če. Takže to bude já vtipný. A nevím, prostě budu mít natážit psa nejspíš hodně. Dneska jsem měl první mental breakdown kvůli tady tomu hajzlovi, protože rypa se mi vychcela přímo pod schodem a píču jsem to šlápl skurvnej pissing píču, ale radši si dám dánský stoly. A nevím, proč tak chodím, ale budu prostě chodit hodně. A další věc, abych se konečně dostal k tématu, co vlastně jsem to chtěl teďka říct. Tak nějaký zmrt mi pokousal, ale ještě nějakou... Ruky dostal ten čůrák, čole. Prostě čum. Nevenčil jsem se já, venčila mama. Taký pes mu chytil tenhle čumák do křtánu, nějaký píčo, teda na Sorus Rex to vypadalo, když jsem ho viděl. Čo přiběhl zpátky, val bont jak svině. A normálně, takhle na čumáku. Ty kaká je zmrdě, čumule, smuču, sundaj zmrdě. A to je jedno. A, takže tady bude mít takhle, jako má tři ty, bude mít takhle jízvu na čumáku a toho po měsíci, co máme, takže... Ideál. No, kdyby vás zajímalo, co bon zrovna teďka dělá, jo. Zrovna žere tady z toho koberce, který jsme mu koupili, na to aby nehltal, protože hltal jak debil. Takže má čuchací koberec, do kterého mu nasypem vždycky granule. A ještě bych měl vysvětlit asi koncept, který budu chtít dělat, nevím, čo. Já jdu se vysrat, takže si se na hajzel a ukončím video a vysvětlím vám ten koncept. OK, koncept bude takový, že budu dávat asi weekly video, weekly vlog. A vždycky tam hodím random video, který za ten týden natočím a dám to na... Zase jsem si ustral, kurva nevadí. A budu dát takový weekly vlogy se svých jako tady těch krátkých videí. A uvidíme. A je čest, jdu se rád. Jako večera. Včera jsem koukal na to nové tady Sex Educations. On ne, nesmí. Ale koukám, víš co, pohodičku mám. Ale pičo, takových transsexuál, nevím jak to prostě popsat, jako ty lidi, co tam jako byli, tak abych pravdu řekl, tak to bylo moc na sílu za mě. Hrozně na sílu to tam spali, jako tu LGBTQ a já, že tak tu abecedu tam spali jako hrozně na sílu za mě. Že nedokážu si představit, že by na jedné škole bylo takových jako lidí z té jakoby LGBTQ community, víš co. Jakoby, nedokážu si to představit. Nedokážu si to představit, tam třeba to jako v té Anglii nebo takhle jako je. Ale tady v Česku jako, sorry, jako chodím na univerzitu jako na Karlovku na fakultu humanitních studií, víš co? A to je celkem jako open minded jako ta fakulta, máme tam jako hodně jakoby právě lidí jakoby takhle. Já nevím, jak se říkají. A nechci to jak posrat, jo. Aby se mě jako neurazil. Ale prostě v tom seriálu mi to přišlo hrozně na sílu a hrozně mě to sralo, protože tam furt spali. Ne, jako že by mě sralo to, že tam ty lidi byli. Ale v podstatě, nebo každý druhý kurva
nebinární nebo v rámci jakoby trans, takže změny víc co a prostě to cpali tam a já jakoby klasický white cis hetero muž, prostě to na mě bylo moc, ale jak seriál pěkný, ale už to tam fakt bylo moc. Ty vole, projížděl jsem Tinder a říkám si, ty pičo, ale teď já nejsem žádná charita, kurva. Proč bych měl dávat lajky nějakým kurvám, když jsem měl nevěděl, když jsem žádná charita, kurva, nebo prcat různý děpky. Je zdravím, čole, zrovna jedu do Prahy, takže tu tak klasický vlog jízek z auta. Jedu tam vlastně v podstatě za bratrem, pomoc vlastně nějakou spíčnou, vole, nějakou, nějakým topením, nějakým krytem na topení, zahrát videohry a tak. A pak jdu nahrávat tracky. Teda nemám nic připraveného, takže to bude takový spíš freestyle bohovně, smaští s mrdem. Ale naposledy jsme to, když jsme tohle jsem měl jako za smaští s mrdem nahrávat tracky, tak z toho byl dobrý jako ploužáček, tak uvidíme, co z toho vznikne. Budu vám dávat info průběžně a vidíme se zatím. No a vlastně to bude první den, co budu bez mýho dítěte, a.k.a. mýho štěněte Bonda, tak jsem zvědavý, jak prostě to zvládnu, protože to je vlastně můj první den, co budu mít odpočinek, co neuvidím celý den. Tak se na to zdravý, jak to prostě, jak bude mít reakce, až mě uvidí a takhle, takže uvidíme, jestli mě fakt miluje tak, jak to vypadá. Jo, a abych dosáhl své reputace, tak vám řeknu jeden příběh, když jsem se dneska sprchoval, holil pindoura, tak mi prostě trochu toho šamponu padlo prostě přímo na žaluda, za předkošku a trošku do chcací díry a palilo to jak čůrák. To byl čůrák, že jo. A prostě to palilo jak svině. A jak to palilo, tak jsem se bál, že prostě upadne žalud. Ale potom jsem to vychcel, je to v pohodě, už se nepálí. Na tebe vůbec čas, musím nahrávat, aby ze mě byl car. Bože mluví přes víkend sám doma, vyhůjet mozek a zažít. No a teď to udělám jenom rozloučení, to byl můj první weekly vlog a nevím, jestli se to bude opakovat, mějte se čest.